Takže už uděláme to úplně jednoduše. Fokusneme se na to a půjdeme rozjebat vozíka. Jinak bacha, musíme jít dostat daleko od houbiček, že budeme na začátku gateu a budeme bojovat prostě tady a ať se třeba poserou buzeranti. Kurva, pošli to do guildy, Piro, prosím tě. Napiš, že Legends Arena, Bůh i Vimila, Etienne a Lama týpek. Kurva, nezměnil jsem si glyf. Píči, nespík sem. Kurva. Pomalej mou. Koho půjdeme? Nadotíme s tím Malefika, pojď. Vozíka samozřejmě. OK, pojďme vozíka teda. Vozíka. Jo. Bacha Kastínovou, vole. Počkej, proč Kastínovou, ty jsi mi nadotil nebo jak? Hele, už je to vozík. Nestihl jsem to. Můžeš dispanout týpku? Ne, on taky, vole. Ty vole, ty jsi až prdel. Ne. Bacha, Malefik se popl, ty vole. Pojď mága, pracuje to. Jo! Ty jsi to zrušil! Ty jsi to zrušil, ty vole! Pracuje to? Kámo, tak jako, drobně pracuje to, tak to jako triketu, vole, ale jenom vidíš, že Vovzik je mrtvej, vole. Arma, silence! Switchete armu! Tvíru armu! Kámo, bacha, ještě je můžou dát, jo, bacha na to. Jak Vovzik zmizel. Instantní lava bude se s sebou. Kámo, jak Vovzik zmizel prostě. Jo! Topl jsem libič, ej! Ne, netopl vlastně, i vy ho topl.